Zaostřeno. Evropané a američané spolu jednají o smlouvě o volném obchodu, která podle zastánců přinese evropské ekonomice desítky miliard eur a stovky tisíc pracovních míst. Podle kritiků ale může způsobit i to, že Evropané budou jíst nekvalitní nebo dokonce jedovaté potraviny nebo přijdou o svá sociální práva. Tak rozdílné názory vyvolává tzv. TTIP, tedy plánovaná smlouva o volném obchodu mezi zeměmi Evropské unie a Spojenými státy. A právě o ní bude dnešní zaostřeno, které vysíláme přímo z Evropského parlamentu ve Štrasburku. Příjemný poslech vám přeje Ondřej Houska. Nejdřív si poslechněme, co na smlouvě TTIP vadí jejím odpůrcům i jak by na ní podle svých slov mohly vydělat české firmy. Reportáž Viktora Daňka. Na pražskou novotného lávku přišlo zhruba 25 lidí poslechnout si něco o chystané dohodě TTIP. Je tady pro ně také petice, můžou si odnést třeba brožurku s názvem Kdo nám chce zatnout tipec, anebo samolepky s nápisem TTIP ist böse, tedy česky TTIP je zlo. Ta Němčina není náhodná. Dnešním hlavním hostem Pražské školy Alternativ je totiž aktivistka z německé organizace Forum Umwelt und Entwicklung Nelly Grotenfentová. Někteří lidé stále věří v mantru volného trhu, že přinese více růstu a bohatství a že bude víc práce pro všechny, přestože se ukázalo, že odhady Evropské komise jsou příliš optimistické. Takzvaný TTIP má podle představ Evropské komise zvýšit vzájemný obchod a podpořit hospodářský růst. Otevření trhu ale může některé firmy ohrozit, pokud nedokážou v nové konkurenci obstát. Podle komise sice mají vzniknout tisíce až miliony nových pracovních míst. Tomu ale příliš nevěří Jan Majíček z iniciativy Stop CZ. To může platit pro některé obory, ale nemusí. To znamená, že je zde ta běžná opatrnost v tom, že pokud nebudeme vědět přesné parametry té dohody, tak my vlastně nemůžeme říct, že to pro nás bude výhodné. Já bych se rád zeptal, proč jste tady dnes, jestli jste si už něco o slově TTIP zjišťovali a jestli už na to máte třeba předem nějaký názor? Určitě jsme si zjišťovali, to znamená, že nějaký názor máme. Je hezký, že se otevírají trhy, ale vemte si jeden příklad z traktory, značka známá Zetor a podívejte se, kolik u nás jezdí amerických dýrů tak si myslíte, že my budeme schopni vyvážet Zetory na americký trh? Pro Boha, jestli třeba Česí jako ještě na tom evropském trhu se uplatí, na tom azijském trhu se uplatní. tak zkuste se tedy jako uplatnit na tom americkém trhu. Takové jsou obavy některých lidí, kteří s tý typem nesouhlasí. Na americký trh ale už před lety řada českých firm úspěšně pronikla, včetně zmíněného Zetoru. Jedním z takových českých exportérů je i ostravská firma Inekon. Její Tramvaje jezdí dokonce v hlavním městě Washingtonu. Na dokončování zatím poslední zakázky se byl v Ostravě podívat reportér Martin Knitl. Je to tramvaj pro americké město Seattle, které si objednalo celkově sedm kusů těchto vozů a jeho specifikum nebo jeho unikátnost je v tom, že je vlastně poháněno bateriovým pohonem. S Davidem Vojtasíkem stojíme v ostravských dílnách před tramvají, která už brzy bude tramvají americkou. Má tady na starosti celkovou výrobu. To je určitě takový zvláštní pocit, že tramvaj tady z Martinovských dílen jezdí a bude jezdit někde v Americe. Je a hřeje. V ostravských dílnách společnosti Inekon natáčel Martin Knitl. Úspěch se ale nedostavil sám od sebe. S odlišnou legislativou ve Spojených státech i nekon bojuje už 15 let, jak vysvětluje v pražském sídle Milan Haloun z vedení společnosti, který má americký trh na starosti. Od samého začátku ty technické specifikace pro americký trh jsou naprosto jiné a úplně se odlišují od toho, co požadují evropské dopravní podniky. To, že tramvaje vyhovují americkým zákonům, musí dodavatel doložit formou zkoušek podle amerických norem. V praxi to znamená Protože i když třeba máme materiál, který vyhověl pro aplikaci u tramvaje pro jakékoliv evropské město, nicméně stejně ten materiál musíme nechat ve zkušebně přeskoušet, abychom získali certifikát podle americké normy a za to musíme zaplatit znovu. Čili ve výsledku ta tramvaj se v tomto ohledu neliší, ale musíte mít papír navíc. Jestli musíme, tomu mít dobře pap, musíme mít papír navíc a pro nás to znamená zvýšené náklady na výrobu tramvaje. Za každý takový test musí Inekon zaplatit desítky tisíc korun. Celá zakázka se tak firmě prodraží o miliony korun. To jsou peníze, které by jinak mohla inkasovat jako zisk a které by mohly ve výsledku posloužit na další investice do výroby nebo by se mohly projevit v platech zaměstnanců. Na Inekon také dopadá zákon zvaný Buy America, který zvýhodňuje tamní výrobce. Pokud totiž na nákup tramvají jdou peníze z amerického federálního rozpočtu, musí Inekon zajistit, aby většina komponentů pocházela ze Spojených států a tam také byly tramvaje finálně montovány. Oslabení tohoto zákona by i Nekon uvítal, jak dodává Milan Haloun z vedení společnosti. Nám by to tedy podstatně ulehčilo práci, protože tramvaje bychom třeba kompletně mohli vyrábět tady u nás v České republice a nemuseli bychom zajišťovat jejich konečnou montáž a zkoušení v Americe. Zaostřeno. Teď už jsme ve studiu Evropského parlamentu ve Štrasburku spolu s europoslankyní Zahnutí Ano Ditou Charanzovou. Dobrý den. Dobrý den. A její kolegyní z KSČM Kateřinou Konečnou. I vám přeji dobrý den. Hezký den. Paní Charanzová, vy patříte k zastáncům uzavření takzvané smlouvy TTIP. Proč je podle vás přínosná? Česká republika je závislá na obchodu. Domnívám se, že pokud se nám podaří sjednat ambiciózní dohodu o volném obchodu se Spojenými státy, bude přínosem pro českou ekonomiku a vytvoří pracovní místa. To nejenom díky tomu, že budeme více vyvážet na trh Spojených států, ale i tím, že jsme v dodavatelských řetězcích a budeme tím pádem vyvážet víc i na evropský trh. Karita Chranzová, znutí ano, paní europoslankyně, konečná z KSČM, vy jste odpůrkyně T-typu, z jakých důvodů? Uh, ono totiž v tom T-typu, kdyby tam šlo jenom o to, co říká paní kolegyně, tak bychom o to možná mohli debatovat ale ten TTIP má obsahovat celou řadu věcí, které, se kterými my nemůžeme souhlasit. Primárně je to ta doložka ISDS, o které se dlouhodobě bavíme, to znamená, je to ta vazba mezi nadnárodními společnosti a státy, pomocí které se, a jejich problémy se mají řešit pomocí arbitrážních soudů, což se nám zdá velmi, velmi nevýhodné a nebezpečné pro evropské země a vůbec pro legislativu a zákonodárství v těch zemích. Další věci jsou samozřejmě potom ty regulatorní předpisy, které je evidentní, že se mají harmonizovat. Ono, když mí kolegové říkají, že mají jít o kompromis, tak my jako Evropská unie jsme dlouhodobě postaveni na principu a naše zákony a zákonodárství je postaveno na principu předběžné opatrnosti. To znamená nepustit si na evropský trh nic, co by mohlo být třeba zdraví nebezpečné pro občany. Amerika je postavena na úplně opačném principu, pustit si vlastně téměř cokoliv a pak se případně soudit. A pokud chceme najít Nějaký kompromis, tak to ale vždy bude znamenat, že ustoupíme z těch našich práv. Proto jsme i tady v rámci Evropského parlamentu navrhovali, aby z té smlouvy byly výjimuty, části týkající se ochrany spotřebitele, části týkající se chemie, potravin, ale i například, aby tam ta doložka ISDS už nebyla. A když mluvíte o tom, že hrozí potenciálně podle vás nějaký průnik třeba nebezpečných potravin se Spojených států na evropský trh, jaké konkrétně máte na mysli a vy tím vlastně tedy říkáte, že američané běžně konzumují jedovaté potraviny, tak vyspěhlá země podle vás skutečně je to tak, že američané jedí jedovatá jablka, jak třeba napsal server politiko, že skutečnost, že někdo myslí vážně hrozbu, že se na evropský trh dostanou jedovatá jablka, tomu snad nemůže ani sám věřit, vy tomu věříte? Tak faktem je a prokazatelným faktem, že například u geneticky modifikovaných organismů, o kterých my tady velmi diskutujeme na úrovni Evropského parlamentu, tak v Americe tyto látky obsahují až 90% všech potravin, což prostě v Evropě není dneska možné. Stejně tak u té chemie dneska máme zcela reálné čísla, kdy Spojené státy americké mají ve svém zákazu 9-10 nebezpečných látek, například které se používají pro drogistické výrobky. My jich máme tuto chvíli 130 v rámci nařízení rýč. Prostě ta ochrana těch spotřebitelů je na daleko vyšší úrovni. A hlavně já si nemyslím, že tak, jak když bych vzala tezi kolegyně Charanzové, že chceme otevřít ty trhy, takže uh, bychom se vůbec tou v té smlouvě měli zabývat právě těmito věcmi. Nechme si své standardy, nechme si svoji ochranu spotřebitele a bavme se opravdu reálně o té ekonomice a o tom, jak pomoct podnikatelům. Ale to, co se tam dneska do té smlouvy snaží přidávat, uh, vlastně komise, protože ona dneska nemá žádný mandát ani od Evropského parlamentu, od členských států ho má velmi nejasný, tak si myslím, že není dobře pro evropské občany. A to je to, co nám na té smlouvě vadí. Paní uh, europoslankyně Charanzová. Vy se neobáváte toho, že by třeba uzavření dohody TTIP mohlo vést ke změně evropských standardů? Je faktem, že američané se stavějí mnohem vstřícněji třeba ke geneticky modifikovaným plodinám než Evropané? Ne. Já bych chtěla hlavně reagovat na nepřesnosti, které tady teď zazněly. Evropská komise dostala jednomyslně od všech členských států, včetně České republiky, mandát pro tato jednání. Evropský parlament bohužel, a tohle považuji za ostudu, nemohl tento týden se k těmto jednání vyjádřit, říci si, si své a říci, co čeká od těchto jednání, že Evropská komise vyjedná. Co se týká dohody, souhlasím s tím, jednáme o dohodě, která není jenom o clech, ale pokud se bavíte s našimi podniky, kteří se snažili prosadit na americkém trhu, tak problém nejsou cla. Cla jsou velmi nízká. Problém je byrokracie, celní proclívání. Právě to, že si navzájem neuznáváme jednotlivé postupy. Klasický příklad je třeba v automobilovém průmyslu, kdy máme stejnou bezpečnost automobilů nastavenou, ale docházíme k tomu jinými cestami. Takže diskuze je o tom, jestli ten kabel třeba má být modrý nebo žlutý. O tom je ta debata. Zásadně odmítám teze o tom, že ta dohoda by měla přinést nějaké chlorované kuřata nebo geneticky modifikované produkty. Proti tomu jsem závodil. Zásadně i já, ale tohle na jednacím stole není. My s Američany o tomto nejednáme, necháváme si naší legislativu takovou, jaká je a ta dohoda nemá za cíl měnit naše standardy, které v Evropě máme, nebudeme je snižovat. Říká Dita Charanzová z hnutí, ano, paní poslankyně Konečná, vy souhlasíte s tou tezí, že je pro podnikatele zbytečnou byrokracií, když musí prokazovat třeba bezpečnost auta, bezpečnost nějakých výrobků dvakrát a že by bylo záhodno ty standardy zblížit, protože tvrdí zastánci tý typů dohoda má zblížit právě tyto standardy týkající se třeba bezpečnosti výrobků, ale nemá, a Evropská komise to tak má v mandátu schváleném 28 zeměmi, nemá narušit právo regulovat třeba v sociální oblasti a podobně. Samozřejmě, pokud se bavíme o obchodu, tak je jistě správné ve chvíli, kdy našim podnikatelům ulehčíme tu cestu na jakýkoliv trh. Nejedná se jenom o americké trhy, jedná se o řadu dalších trhů a ve chvíli, kdy ty standardy se budeme snažit sjednocovat. Tomu se asi nikdo z nás nebrání, takže pro nás by to nebyl problém. A jenom, že ono to právě není jenom o tom. Já bych chtěla říct, že tady na půdu Evropského parlamentu, a já se, pracuji ve výboru pro životní prostředí, a opravdu se nám tady začínají dostávat věci, které. Všichni tvrdí, že například nebudou obsahem smlouvy TTIP, ale protože by to prostě neprošlo, protože ten mandát k tomu nemá Evropská komise, ale Evropská komise nám je tady servíruje po částech v různých nařízeních, doporučeních, směrnicích, které nám posílá na výbor Envy, ať je to šílené nařízení, které se odvážila Evropská komise připravit v posledním týdnu právě ke geneticky modifikovaným organismům, které by de facto znamenalo jejich absolutní rozvoj. A bavíme se zcela i my na výboru o tom, jestli to není jenom ústupek, který si chceme udělat sami, aby to v té smlouvě náhodou nebylo tak vidět. Ale pokud budou nějaká nařízení Evropské komise nebo návrhy Evropské komise v těchto oblastech, tak začnou platit, pokud je schválí členské státy a Evropský parlament. Čili pokud začnou platit, bude to demokratickým rozhodnutím většiny Europarlamentu a většiny členských zemí. Proč ne? Já s vámi úplně souhlasím, ale já chci jenom říct, že v rámci této dohody se snaží podle mého názoru komise některé ty věci prostě navrhovat členským státům a vlastně ty standardy snižovat. A jenom otázka, jestli je to o tom, že si řekneme, dobře, tak nemůžeme to dát do tý typu, ale v tomhle ti američané neustoupí, protože například američtí zemědělci zcela jasně řekli, že ve chvíli, kdy jim neuvolníme ten trh právě s geneticky modifikovanými organismy tak a nebude to v dohodě tý typ, tak s tím nebudou souhlasit. A zhruba půl roce konstatovali, že dobře, tak pokud si to v Evropě ošetříte jinak, tak nám to až tak vadit nebude. Takže to jsou takové ty malé zákony listní bilaterální jednání, které se konají a mě to trošku děsí. Říká Kateřina Konečná z KSČM, která tady také zmínila zkrátku ISDS, tedy nástroj na řešení sporů, arbitrážní nástroj na řešení sporů mezi státem a firmami, to je velký trn v oku odpůrců takzvaného T-typu, kteří tvrdí, že vlastně soukromé firmy budou moci napadat státy za jejich demokraticky prosazenou legislativu, ptám se paní europoslankyně Charanzové, proč by v dohodě TTIP měly být tyto arbitrážní klauzule, když se jedná o dohodu mezi Evropou a Amerikou, tedy vyspělými demokraciemi s rozvinutým soudním systémem, proč se firmy nemůžou spolehnout na klasickou soudní cestu a měli bychom jim umožnit ještě tuto arbitráž? Já bych chtěla jenom ve stručnosti reagovat na to, co tady bylo řečeno v té předchozí debatě. Já myslím, že je evidentní, že musíme odlišovat uh, mýty a spekulace od fakta. Jo, tady i v té debatě, která teď tady proběhla, tak je jasné, že debata o tom, zda budeme mít geneticky modifikované produkty, je debata v rámci Evropské unie. A ta po... nesouvisející, s nesouvisející s tý typem. To s... A tam opravdu, ano, tady je na tom, jak se k tomu postaví Česká republika, jakou budeme mít pozici, jak se dohodneme, že tam vnitřní trh bude vypadat. Ale nesouvisí to, nesmíchejme prostě jabka s hruškama. A klauzule Co s... ISDS? Co se týká klauzule, teda arbitráží, která opravdu vyvolává vášně, paradoxně tady Česká republika je v jiné situaci. My máme uzavřenou bilaterální investiční dohodu se Spojenými státy, z 90. let, která je pro nás značně nevýhodná. Je na stole, je platná. My, pro nás je prostě ideální možnost teďkon v rámci jednání mezi Evropskou uní a spojenými státy vyjednat si modernější úpravu ochrany investic. Bot jedna. Proč to potřebujeme? Potřebujeme to proto, že žádná legislativa Spojených států nezaručuje to, že zahraniční investor nebude diskriminován. Stejně tak soudy Spojených států nemají povinnosti řídit mezinárodním právem, to znamená TTIP pro ně nebude vodítkem. Takže je v našem zájmu, pokud budou investovat na trhu Spojených států i podniky z České republiky, aby měli tuto možnost, aby měli možnost se odvolat v případě, že budou diskriminováni. Říká Dita Charanzová, paní Konečná, co říkáte na ten argument, že pokud nebude klauzule ISDS, tak budou na tom evropské firmy hůř než americké, právě protože americké jsou Soudy nemají povinnost řídit se mezinárodními dohodami a podobně, takže vlastně tyhle arbitrážní klauzule jsou spíše v zájmu Evropy než Spojených států. Tak jenom na začátku dovolím zareagovat na kolegyni, pokud říká, že ISDS, kterou máme, de facto ISDS, kterou máme dneska uzavřenou se Spojenými státy už asi 24 let, jako Česká republika nebo tehdejší Československo, ještě ono to potom přicházelo na obě ty země, je extrémně nevýhodná, tak jsme měli přesně těch 24 let na to, abychom ji vypověděli. Jako Česká republika v tom nám nikdo nebránil. O to se ale nikdy žádná vláda nepokusila. Ptejme se pouze proč. Nicméně, co se týče toho ISDS, které je dneska tak, jak je dneska navrženo, my prostě principiálně odmítáme tento postup, protože by se podle nás měly obchodní spory řešit podle obchodního práva daného státu a ne u soukromých arbitrážních soudů. Já si myslím, že to, proč je takový odpor i v celé Evropě, je také to, že všichni máme své zkušenosti s arbitrážemi. Každý stát je prostě má a všichni se toho vlastně bojíme, protože víme, že už je to něco, co není vůbec, kde nemáte šanci zasáhnout, kde to opravdu záleží na pár vybraných jedincích. A De facto to vyvolává pro nás, ještě to je ten velmi druhý, velmi silný argument, to ne, nebo vytváří toto nerovné postavení mezi zahraničními firmami a státy, protože ty firmy prostě mohou žalovat stát a stát firmy nikoliv. A už tady já vidím, že je něco špatně. Takže my, pokud ISDS zůstane v té typu, tak o něm nehodláme dále ani diskutovat. Evropská komise navrhuje reformu tohoto mechanismu, že by měl vzniknout stálý mezinárodní arbitrážní soud. To by pro vás bylo přijatelné? Nemyslím si, že by to pro nás bylo přijatelné. Tak jak jsem řekla, my odmítáme to, aby ty obchodní spory se řešily na úrovni jakéhokoliv arbitrážního soudu, ale neřešily se podle obchodního práva daných členských států. Každopádně, jak zaznělo, Evropský parlament zatím nezaujal stanovisko k takzvané smlouvě TTIP. Nejen kvůli tomu, ale samozřejmě i k jejímu značnému významu se určitě v Českém rozhlase budeme této problematice dál věnovat. Pro tuto chvíli děkuji Ditě Charanzové europoslankyni za hnutí Ano. Naslyšenou. Děkuji. Nashledanou.